stánku Maserati je velkým lákadlem nový model Ghibli. Více o něm už s Veronikou Leifrovou, prodejkyní těchto vozů. Takže co je na něm nového, kolik stojí a jaké má parametry? Tak jedná se o Maserati Ghibli, což je nejnovější model, který vlastně továrna v Modeně vyprodukovala. Jedná se o náš nejmenší model, který vlastně za jeho cena startuje na 1 900 000 z DPH. Jedná se o verzi motorizace diesel, samozřejmě ale k dispozici jsou i varianty benzínové a novinkou nejnovější u jakoby Maserati je verze 4x4 pohon všech čtyř kol. O této novince už se hodně dlouho mluví, tady budí velký zájem, tak jak je na tom třeba i s objednávkami? Už registrujete nové zájemce o tento vůz? A tento model se vlastně prodává od loňského října, kdy objednávky, vlastně první dodávky pro klienty začaly tento rok v lednu, takže my už objednávky a dodávky vozy na silnicích nám jezdí a doufáme, že ty čísla nám budou stále růst, takže ano, Ghibli se prodává velmi dobře. Vy máte také showroom v Dejvicích. Na co všechno tam se třeba zákazníci mohou přijít podívat a co třeba konkrétně v této době nabízíte u vás? My máme největší lákla na showroomu v podobě Gran Turisma, Gran Cabria, pak máme další ještě model, což je Maserati Quattroporte, naše vlajková loď, která je největší z celé řady modelové, plus tam je samozřejmě Maserati Ghibli. My teďko největší novinkou u Scuderie Praha je Winter Edition, která vlastně skýtá možnosti využití vozu především na sněhu a v zimním období. Co to přesně znamená? Ono to znamená, že tam je zimní výbava, kterou si klienti můžou užít právě na té zimě a plus k tomu ještě možnost nulového navýšení při možnosti financování. Takže to je velké lákadlo.